Sluho, počkejte, rozmyslil jsem si to. Odneste mé kufry přímo na Wilsonovo nádraží a počkejte tam na mne, ano? Tak. Hrome, kvartýrská. Ruku líbám, milost paní, prosím, račte. Díky. Nebudu vás dlouho zdržovat, pane spisovateli, chci svoje peníze. Už mi dluhujete za druhý měsíc činži. Vidíte, teprve druhý měsíc, jinde se platí čtvrtletně. Ale předem, pane spisovateli. Já jsem odjakživa zvyklý platit pozadu. Ne, to jsme si nevyjednali. Potřebuji peníze i hned. Já také, milost paní. Chcete zaplatit? Ovšem, že chci. Zaplaťte mi tedy. Já se omlouvám, banky jsou teď pozdě odpoledne zavřeny. Ne, pane spisovateli, vaše výmluvy mne již neomráčí. Čekala jsem dost dlouho. Trpělivě, jen žádné romány. Trpělivému štěstí přeje, milost paní. Já vás ujišťuji, že se dočkáte ovoce své důvěry. Ovoce si nechte pro sebe a mně dejte peníze. Chtěl jsem totiž říci, že vám bude ještě dnes zaplaceno. Oh, bohu díky, tady je účet. Výborně. To máme tedy v pořádku. Ne, v pořádku to bude, až mi dáte peníze do ruky. Toho slastného okamžiku se dočkáte v nejbližších hodinách, milost paní. Jistý pán přinese peníze. Doufám pevně, že to není zase nějaká výmluva. Doufejte pevně, milost paní. Dobrá, ale naposledy. Omlouvám se ještě. Taková drobnost, kdyby sem přišla ta mladá dáma, která mne navštěvuje každé pondělí a čtvrtek, tedy jí řekněte, že jsem odcestoval na neurčitou dobu. A jak mám vědět, která je to dáma, když k vám chodí slečny jako do školy? Je to ta vdaná dáma, oh, paní Ninča. Ta záletnice. Pardon, žádná záletnice, nýbrž vdaná paní, kterou já pouze utěšuji v jejím nešťastném manželství. Já bych nikdy nepodváděla svého muže. Když je ovšem manžel paní Ninči vyložený krétén, kterému bují parohy zaslouženě. A znáte ho? Ne. Milujeme-li vdanou ženu, nechceme nikdy poznat jejího muže. Ani nevím, jak se jmenuje ten osel. Dobrá tedy, řeknu jí, že jste odcestoval. Patrně se jí už chcete zbavit. Uhodla jste. Ona na mne začíná žárlit, takže já si připadám jako ženatý muž. Nezapomeňte na mne s těmi penězmi, pane spisovateli. A ne, abyste odcestoval doopravdy. Zcela zbytečné obavy. Nazdar, Arnošte. Tak už jsem tady. Vítám tě, Emane. Dal jsem si své věci již odvést, takže se můžeš hned nastěhovat. Já mám takový strach, jako kdybych vylezl do kriminálu. Z čeho? Paní kvartýrské to musí být jedno, kdo tady bydlí. Už jsem jí zaplatil, takže nesmí ani ceknout, že se tady usadíš. Kolik? 900 korun. Ty mě dáš 1000, víš, že jsem ti byt odstoupil a už se na nic neptej. Nejraději bych nepřišel s kvartýrskou vůbec do styku. To víš, jako ženatému je mi stydno vysvětlovat cizí ženě, proč jsem si najal ještě druhý byt, když mám svůj vlastní. S paní domácí vůbec ani nemluv a nic jí nevysvětluj. No bude-li se mne ptát? Už teď mi buší srdce rozčílením. To víš, je to poprvé v mém 10letém manželství, co jsem se odhodl k takovému dobrodružství. Přece nebudeš celý život věrným své paní, když máš možnost krásné změny v lásce.
To ovšem neznáš mou ženu. Ne, a nechtěl bych ji ani poznat. Toho si nepřeji. Žárlí na mě strašlivě. Na tebe? To je pošetilost. A dělá mi pak hrozné scény. A teď si představ, že ji chci doopravdy oklamat. O tom se ona ale ničeho nedozví. To neznáš mou paní. Bojím se, že to na mě pozná, že jsem jí nevěrným, protože se nedovedu přetvařovat, když mám špatné svědomí. Dokonce hrůzou trnu tak, že mi dřevěnějí nohy. Skutečně, na to znám výbornou pomoc, dáš ruce hodně dozadu a zhluboka dýšeš. Co děláš, Emane? Co jsi mi poradil? A pomohlo to, je ti lépe? Na mou duši je mi lépe. Výborně. Ty jsi zázračný člověk, Arnošte. Ano. A až přijde tvá milá, tak už ti bude úplně dobře. Tento byt je k nezaplacení. Nikdo sem nechodí, žádný hluk sem nedoléhá. Budeš si tu hovět, jako za větrem. To je krásné, jako za větrem. Budu ti na do smrti vděčný. Vy umělci máte dobré srdce. Ano. A kam ty se odstěhuješ? Chystám se na hory. Rád bych dopsal svůj nový román, na kterém jsem nedávno začal pracovat. To už se moc těším, až Heda přijde. Ach, Heda, to je tak kouzelné stvoření, že je mu hřích ublížit. Sám pánbu nám jí seslal do kanceláře, která se proměnila tím v úplný ráj. Když vidím Hedu klapat prstíky na stroji, tu slyším nebeskou hudbu. Klipy klap, tiki tak. Klip klop, tiki tiki tak. Vždy stoupne mi tlak. Za psacím strojem zřím Hedu. Jsem jako celý ponořen v médu. Však budeš brzy se svou Hedou v sedmém nebi. A představ si, že Heda ještě netuší, jaké máme milostné záměry. Jak to? Když už ti slíbila přijít k tobě do bytu? Protože jsem jí řekl, že zde budeme diktovat dopisy, na které v kanceláři nebylo kdy. Heda přijde, protože myslí, že bude klepat na stroji. A zatím já se budu klepat rozkoší. Klíbí klap, klíbí klap. Nikdy bych byl neřekl, že zrovna ty budeš takto mazaný. O, já jsem vynalézavý fiškus, když to musí být. Přeji ti vše nejlepší, abys tady v tom hnízdečku za větrem žil jako v ráji. O, jí mám neslastná závrať při pomyšlení, že zde tlím s Hedou. Jen ty dveře do bytu paní domácí nemrzí. To tě nemusí vůbec znepokojovat. Paní moudrá tráví většinu svého času v biografu nebo v kuchyni. Dám před dveře skříň. Žij blaze, Emane. Nashledanou, Arnošte. Pardon, Emane. Kdyby sem za mnou přišla nějaká dáma. Tedy řeknu, že jsi zmizel v horách. Výborně. A měj se před tou dámou na pozoru. Je vdaná, svůdná, ale žárlí strašlivě. O, ty Dekamerone, ty svádíš vdanou ženu? Když má hlupáka za manžela. Ovšem, takový manželský mamut zasluhuje, aby měl parohy jako stoletý jelen. Tak. Nazdar. Sladké víno, aby krev přišla do varu. Griotka, to je žádná žena neodolá a ztratí pak vládu nad sebou. Mm-hmm.
divím se sám sobě, že si dokážu počínat jako zkušený Don Juan. Inu, jak se muž jednou spustí, tak v tom umí chodit jako od narození. Tak. Kaviárek jsme nezapomněli, ale kaviárkem sám se posílím. Pro Hedu postačí likérové bonbony a obložené chlebíčky. Jak to, že mluvím nahlas, když mluvím sám k sobě? No to je asi proto, že nedovedu hovořit v duchu. Na to mám moc krásný hlas. Tak. Jenom ty proklaté dveře mi kazí náladu. Bez nich bych se zde cítil jako za větrem. Ale pomůžu si. Co se to zde pro boha děje? Pardon, já jenom zkouším, jak je ta almara těžká. Ježišmarja, cizí chlap v mém bytě. Pardon, já nejsem žádný cizí chlap. Pomoc, zloděj, pomoc, lidičky, zloděj, zloděj. Ne, pro pána krále, milostivá, já nejsem žádný zloděj. Nepřibližujte se ke mně, nebo zavolám policii. Vy jste zloděj. Viděla jsem, jak chcete ukrást almaru. A vida, přinesl jste si sebou i kufr, abyste v něm mohl odnést peřiny. Pomoc, lidi, zloděj! Milostivá, mějte rozum. Já jsem vám nepřišel nic ukrást, nýbrž. Protože já tady budu občas bydlet. Nemluvte žádné nesmysly. Nevěřím vám. A nešmatejte na mě. Máte nekalé úmysly. No, jak se to vezme, když je člověk zamilován? Ježišmarja, vy mě chcete připravit o čest. Já omdlím. To mi ještě scházelo. Baba sebou sekne jako špalek zrovna, když má Heda přijít. Já nejsem žádná baba, vy sprosťáku. A jaká Heda sem má přijít? Slečna z naší kanceláře. Budu jí tady diktovat dopisy. Vy jste se zbláznil? Vždyť tady u mne bydlí pan spisovatel Krátký. Ten však odejel do hor. Cože? A pak už se k vám nevrátí. Ježišmarja, utekl mi bez zaplacení. Ach, och. To se račte mýlit, pan spisovatel Krátký vám přece zaplatil. Ano, zaplatil. Ale patama. Ale to přijde tomu škrabalovi draho. Půjdu okamžitě na policii. A vy půjdete se mnou? Abych si vás dala zjistit. Nejen to ne. Milost, pan spisovatel Krátký je můj dobrý známý a dovolil mi, abych mohl za jeho nepřítomnosti užívat jeho bytu. Což pak vám to neřekl? Ne, nic nevím. Ale to tak snadno nepůjde. To byste mi musel zaplatit za pana Krátkého, co je mi dlužen. A mnoho li to obnáší? 900 korun. Ježišmarja. Ještě štěstí, že mám tolik při sobě. Bral jsem dnes zrovna gáži. Tak. Tak je to správně. A s kým mám vlastně tu čest? Pan prokurista Eman Diblínek. Těším, ne, pane prokuristo. Mně je vždycky milejší jako podnájemník řádný úředník s pevným platem, než nějaký darebný spisovatel, který je živ z ruky do huby. Doufám, že budeme vycházet ve shodě. Zajisté. Jen když z mého bytu neuděláte nějaký herberg se ženskými, jako pan spisovatel Krátký. Chraň Bůh, budu vždy věren slečině Hedě. Dnes má přijít za chvíli. Viděl.
Ještě jste se tady ani nevyspal a už se má za vámi přijít nějaká ženština? To není žádná ženština, nýbrž řádná slečina, která mi tady bude psát na psacím stroji dopisy. Pane prokuristo, já ve svém bytě nestrpím žádné lascivní obskurnosti s holkami, jako to provozoval ten vykutálený spisovatel. No toho se nedočkáte, milost paní. Vypadáte docela jako slušný člověk. Tak se také podle toho chovejte. Nasledanou. $1900 v pekle. Za ty peníze mohl jsem bydlit v prvotřídním hotelu na Riviéře. Ale nekažme si náladu, abychom hledu přivítali, jak se sluší a patří. Teď se zařídíme jako doma. Sundáme si vestičku. Stále mluvím sám k sobě. Je to diagnóza nebo je to jen cosi zvláštního? Tak. Domácí župánek. Rukáv jsme nenašli na první pokus. Snad na druhý. No, tak. Už byl těsně. A tu je mrška jedna. Dáme si kaviárek, abychom zbujnili. Slečna Heda už je tady. Ty můj andílku. Škoda, že jsem nemohl sníst více kaviáru. Slečno, dále, jen dále. Kuk! Pardon, slečno, čekal jsem jistou známou dámu. Odpusťte, mistře, že vás obtěžuji. Odpusťte, jaký pak já jsem mistr? Ale kdyby vy jste nebyl mistr, pak nevím, kdo by byl hoden toho titulu. Jsem šťastná, že vás poznávám osobně, mistře. Těší mě, slečno... Mistře, říkejte mi jenom Květuško. Ano, těší mě, slečno, Květuško. Tak tady tvoříte svá nesmrtelná díla? Máte to zde útulné? Jako za větrem? Ach, ano, jako za větrem. Představovala jsem si vás zcela jinak, mistře. Jen jsem takový, jaký mě pán Bůh stvořil. To nevadí, mistře. Moji iluzi o vás jste nesklamal. A prosím, slečno Květuško, co si vlastně račte přát? Váš vzácný podpis, mistře. Jsem vaše nadšená ctitelka a proto doufám, že mi napíšete do mého památníku něco pěkného. Ale to já nedovedu. Nebuďte tak příliš skromný, drahý mistře. Píšete tak vzletně o lásce. O lásce já? Napište mi jen pár slov o lásce a váš podpis. Arnošt Krátký. Ach ano, Arnošt Krátký, to je pěkný ptáček. Ale jen se nepodceňujte, mistře. Co mám napsat? Láska klíčí v každém věku? To je však cizí rčení. Na mě nic jiného nenapadá. Ne, nežertujte, mistře. Váš temperament dovede říci tolik o lásce. Myslíte? Vaše romány tolik napovídají o neskrotném žáru. Tak tedy láska je kouzelná moc? Ano, to je skvostné. Všechny přítelkyně mi budou závidět, že jsem byla u vás. A že jste mne obšťastnil vaší přízní.
To nestojí za řeč, to je maličkost. Každá žena by byla šťastná, kdyby byla na mém místě. Ve vaší blízkosti, mistře. Och, mně je tak krásně. Och, mně taky. Nikdy jsem netušila čítajíc vaše romány, že mne jednou učiníte šťastnou. To jsem také netušil. Jak jste bouřlivý. Ještě jsem se nevybouřil. To je závidění hodný temperament. Což kdybyste mne poznala? Och, ano, chci tě poznat, můj zbožňovaný Arnošte. Říkej mi raději Emánku. A proč, když se tak nejmenuješ? Já jsem tak zvyklý. Ach tak, máš přezdívku. Emánku. Květuško. Och, počkej, teď mě zadusíš a pomačkáš mi šaty. Tak se svlékni. Nepřijde sem nikdo? Nepřijde sem nikdo, čekám Hedu. Čekám Hedu? Čekám Hedu. Kdo to je? A nic, to je jedna moje slečna na stroji psacím. Ty tady diktuješ své romány? Ano, ano. A kde máš psací stroj? Vedle. A co ty sladkosti, mohu si vzít? Jen si posluš. Já mám nejraději bonbony. To jsou likérové. Je vidět, že jsi vždy připraven na ženskou návštěvu. Ach, ano, to je u mě, tak v průchodní domě. Květusko, odlož. Já zamknu a budeme spolu šťastní. Že si vzpomínám. Nechala jsem dole čekat taxi. Musím ho to poslat pryč, teď už to bude dělat hromadu peněz. A já nemám ani tolik při sobě. Neměla jsem se u tebe tak dlouho zdržet. Kolik potřebuješ? 100 korun. Prosím, zaplať šoférovi a rychle se ke mně vrať. Já zatím všechno připravím. Budeme spolu šťastní. Má rozkošná květuško. Počkej, až se vrátím. Jinak by naskákala zase na taxametru spousta peněz. A kdybych snad nepřišla, tak už mne nikdy nečekej, ty hloupý Emane, protože takhle já napaluji všechny ješitné literáty. Papa. Lidi, já jsem idiot! Co to mám za to, že jsem si hrál na známého spisovatele? 100 a likérové bonbony jsou fuč. Uctivý služebník, mistře? Nejsem žádný mistr. Jen žádnou nemístnou skromnost, pane spisovateli. Nejsem žádný pan spisovatel. Své povolání přece nemůžete zapřít, pane Krátký. Nejsem žádný pan Krátký. To by si dal být tímto člověkem. Pak byste však na dveřích vašeho bytu neměl navštívenku. Arnošt Krátký, spisovatel. Ta navštívenka zmizí za svým majitelem, který zmizel někam do hor. Ach tak, vašnosti ráčí být nový nájemník. Zajisté. A nemám s panem spisovatelem Krátkým nic společného. Tím lépe, neboť nerad jednám s umělci. Jsem Doležal, zástupce první akciové pojišťovny a jsem doporučen přímo panem domácím, majitelem tohoto domu, který si přeje, aby všichni jeho nájemníci byli dobře pojištěni. Co kdybyste si náhodou na schodech zlomil nohu? Nebo vás někdo vykradl? Nebo vyhořel dům? V tom případě byste se soudil s panem majitelem, který z těchto důvodů žádá od svých nájemníků, aby se také sami pojistili. Děkuji, ale již jsem pojištěn.
Na život, na smrt a na úraz. Proti ohni a vloupání. Také, platím pojistky již 10 let, co jsem žena. 10 let? Tady přece tak dlouho nebydlíte. Ne, Na dveřích se skvěla ještě navštívenka vašeho předchůdce. Nemůžete tady být tedy déle než pár dnů. Jak se přejete? Rozumím. Tento byt máte výhradně sám pro sebe, aby milostivá paní nevěděla. Pro své přátele. Přátele. Pro přátele slabšího pohlaví. Tím větší máte povinnost se pojistit, neboť nemůžete nikdy žádnému hostu důvěřovat. A vězte, pan domácí by těžce nesl, kdybych mu sdělil, že nejste ochoten přinést tuto malou oběť. Nic mu neříkejte. Dám se pojistit. Ale dnes nemohu kdy. Přijďte příště. Očekávám velmi důležitou návštěvu. Má přijít každou vteřinu. Dobrá. Navštívím vás tedy zítra. Tady máte naše prospekty. Pro muže, jenž nemůže, pojišťovna pomůže. Ovšem budete mi muset složit nějakou zálohu, abych měl jistotu, že uzavřete pojistku. To je přes příliš! To mám zase platit? Hrom do toho, tady je to jako v průvanu, ne za větrem. Kolik chcete? 50 korunami. Já se zblázním! Mohli tedy? 200 korun ani mi nenapadne. No jak chcete, ale v tom případě budu muset promluvit s panem domácím. Počkejte. Dám vám 100 korun. Zítra dostanete víc. Prosím. Avšak račte považovat naše jednání za závazné. Zajisté. K tomu máme soudy, abychom donutili člověka k dodržení závazků, které vzal na sebe. S Bohem. Naschledanou. Tohle jsem si nepředstavoval. Už jsem také pojištěn. Ještě nevím, jak hutná obětí mé zbožňované Hedy. Jestli jsem zase vleze nějaký dotěra, tedy ho praštím kufrem? Že ho přejde chuť mě zase obtěžovat. Dále, jen dále. Pro boha, pane prokuristo, co to děláte? Ale nic, slečno, Hedičko. To já sobě cvičím svaly. Moderní muž nesmí zanedbávat své tělo. Jak nebojte a odložte. Prosím. Nebojte. Tak. Očekával jsem vás toužebně. Inu, zdržela jsem se trochu, ale těch pár dopisů snad nespěchá. Ne, nespěchá. Ty napíšu hned za chvilku. Ale napřed se posílíte, drahá Hedičko. Ach, nejsem zvyklá, pane prokuristo. Však si zvyknete. Posaďte se vedle mne. A kde máte psací stroj? Nevím, snad vedle sluha jej měl přinést. Ale psací stroj tam není. Vidíte, a pak se spolehněte na personál. Inu musíme počkat, až jej sluha přinese.
Mohl byste mi zatím dopisy nadiktovat a já bych je pak obsala, pane prokuristo? Ne, slečno, Hedičko. Nemusíme nikterak pospíchat. Tak, napřed se nabumbáme. A napapáme. Ach, jak jste rozkošná. Vypadáte mnohem svůdněji než v kanceláři. Už zase? Tady je to jako v hotelu. Prosím vás, slečno Hedičko, schovejte se zde, aby vás nikdo nespatřil. Nazdar, příteli! Nech se obejmout! Dále? Příteli, 20 let jsme se neviděli, ale věř, já bych tě snad ani nepoznal, jak jsi se za tu dobu změnil. Já vás také nepoznávám? Nevykej mi jako svému starému kamarádovi. Pardon, ale já nevím, s kým mám... Cože? Nevíš? Já jsem Ferda! O Ferdinand Myslík, s kterým si chodíval do školy. Já si vůbec nepamatuji. Cože? Nepamatuješ? Jistě. Z pána je teď hodnostář. Nosíš hlavu vzhůru. A ztratil si paměť na svoje hodné kamarády. Ale neboj se, já jsem nezapomněl. Sice mi to dalo notnou fušku, abych našel tvůj brloch. A teď bych u tebe pár dní přespal po všech štrapácích. Cože? Přece mě u sebe necháš pár dní, než si najdu něco nového. Ne, vyloučeno, to nejde. Přece by si mě nevyhodil na dlažbu, když nemám kde bydlet. Vydá ho buržousta. Dovolíš? To mě posílí. Řeknu ti, kamaráde, jsou velice zlé doby. Velice zlé doby. Dovolte, ale nepozval jsem vás, abyste si zde počítal jako doma. Přece pohostíš svého starého kamaráda. Starého kamaráda, já si vůbec nevzpomínám, že jsem chodil s nějakým Myslíkem do školy. Když si to říkám, tak tomu věř. No budeš dobrá, ale teď musíte odejít. Prosím, pane kamaráde, ráčíš mě opustit nebo oď? Jsem ti snad na obtíž? Nikoliv, ale mám zde návštěvu. Co? I ty lumpe? I ty lumpe. Jdu dobrá. Uklidím se z cesty, aby ses mohl sám se svojí návštěvou pobavit. A! Jenom doufám, že mi poskytneš alespoň malinkatý příspěveček, abych se mohl ubytovat i v hotelu a odpočinout si. No. Stačí 30 korun? Zaokrouhleme to na 50. Lépe se to pamatuje. Prosím, ale... Teď už běž. Hned. Jen co si vezmu něco sebou, co po tobě a tvé návštěvě zbylo zhodu. Tak teď jsme ještě ani neokusili. Nedělej ze sebe takového nenažrance, Arnošte! Ale ne. Já jsem Eman Diblínek. Toto? Tak to pardon. To je nějaká mýlka. Já si nepamatuji, že bych chodil s nějakým Diblínkem do školy. A ven, chlape! A vrťte mi mé peníze. Hned! Pozici vám je přinesu! Diblínek! Já jsem král idiotů! Co se stalo, že tak křičíte, pane prokuristo? Ale stal jsem se obětí šedíře, který mi považoval za svého přítele. Však na tom nezáleží, když jste tady, Hedičko. Teď už se nedáme vyrušovat. Zamknu. A kdyby přišel sám perský šach, tak neotevřu. To nebude potřeba, pane prokuristo. Já...
Já už vás dále nechci zdržovat. Nadiktujte mi prosím dopisy a já půjdu do biografu za svou přítelkyní. Ne. Zůstaňte tady. Já vás pak doprovodím. Dejte si griotku. To je žádná žena neodolá a ztratí pak vládu nad sebou. Prosím? Že je to originál. Já nechápu, proč mne tak zdržujete, pane prokuristo. Protože... bez vás nemohu existovat, má drahá hedičko. Zase někdo. Teď však neotevřu. Ten člověk rozbije vám dveře. Chlape, otevřete, nebo začnu střílet. Proboha. Nebojte se, neotevřu. Vy lumpe, ničemu. Otevřete, nebo zavolám policii a udělám vám veřejný skandál. Pojďte se ještě znovu sem schovat, hedičko. Prosím, jen žádné scény. Tady vás mám, vy darebáku. Promiňte, to bude mílka, já vás vůbec neznám. Vy mě teprve poznáte, až vás zmaluju touhle holí, nebo vás odstřelím jako škodnou. Odpusťte, ale čím jsem vám ublížil? Se mě ještě ptáte? Zničil jste mé štěstí! Svedl s tebou nevěstu. Ježíš Maria, to je vaše nevěsta? A to jsem nevěděl. Ty darebáku, svým životem bídným budeš pikat za svou prostopášnost. Proboha, odpuste, ale já jsem se vaší nevěsty ještě ani nedotkl. Ty spustlíku, nevěřím ti. Vím dobře, že moje nevěsta je u tebe. A to říká vše. A jak to můžete vědět? Tyto sklenky? Mluví. Corpus delicti. Vydej mi moji nevěstu, ty hanebniče, nebo tě prostřílím jako ementálský sír! Ne, vás, nestřílejte! Já jsem s vaší nevěstou jedl ve vší počestnosti. Kam jsi ukryl? Je vedle. Padouchu. Zhyň! Ne, nestřílejte. Prosím vás, nestřílejte. Já jsem si vaší nevěstě ještě nic nedovolil. Zeptejte se sám, slečiny. Slečino, je tady váš snoubenec a přeje si s vámi mluvit. Promiňte, ale já neznám tohoto pána. Promiňte, slečno? Ale není tam vedle moje nevěsta? Nikoli jsem tu sama. Pak nechápu. Mám napsat dopisy. Pane prokuristo. Pane prokuristo? Vy nejste spisovatel Krátký? To na mou duši nejsem. A proč jste mi to neřekl hned? Necháte mě se tady rozčilovat? Divně mrtvice neranila! Ale vy budete asi taky pěkný lump, když lákáte tady neskušenou dívku k sobě dobytu. Styďte se! Vy oblezo! No já už neříkám nic. Kdyby sem přišel pan spisovatel Krátký, tak ho vlastnoručně zaškrčím. Promiňte, pane prokuristo, ale ty dopisy vám napíšu v kanceláři. Ne, hedičko, zůstaňte. Ba ne, pane prokuristo, to se pro mne nesluší. Otevři, miláčku, to jsem já, tvoje Ninča. Pane Krista Pána, to je moje žena. Slečno, utečte. Rychle. Můj bože, Eman. A s dámou. Co to má znamenat? Upokoj se, miláčku. My jsme tady se slečnou psali dopisy, které jsme nemohli v kanceláři vyhotovit. Ano, psali jste si to asi pěkné dopisy spolu. V cizím bytě, který náleží svobodnému muži. Ty lumpe. Měla bych chuť vás taky poznamenat, vy, nestoudná osobo.
ale opovrhuji vámi. Styďte se. Ne, vy se styďte. Protože máte za manžela takového hlupáka, s kterým bych si nikdy nezadala. Jsem slušné děvče a přišla jsem ze služební povinnosti. No, tady to vidíš. Mám svého hocha, kterým nemá rád a nikdy by ho nemohla oklamat s takovým opičákem, jako jste vy. A jak jsi se sem s tou hubatou žávou dostal? Přítel Krátkým nepozval. Ale jak ty se sem dostala a jak jsi vůbec věděla, že jsem tady? No já jsem šla náhodou kolem. Co tady provádíte? Takové povíky nestrpím ve svém bytě. Paní Ninča. Ježiši Kriste. Paní Ninčo, tady už nemáte co pohledávat. Protože váš milenec, pan spisovatel, se vás již nabažil a nechce o vás ani vědět. Proto se seberte a jděte ke svému paroháčovi a neobtěžujte tohoto pána, který je řádný člověk. Zapsacím strojem dřím hedu. Jsem jako celý ponořen v medu. Klip, klop, tiki, tiki, tak, pln síly, jak nákladní vlak. Jemný romantik, co píseň složí, když pod psacím strojem zřím tvé, když pod psacím strojem zřím tvé, když pod psacím strojem zřím tvé, mé zvíře.